Čau lidi, já jsem Pirita, vítám vás u dnešního nového videa. A jak můžete vidět, mám jináčí pozadí, který se ještě dodělává. Bude tam něco úplně jiného a můžeme se vrhnout na dnešní tematické video. No, tematické video. Je to Kill, Marry, Fuck. Nebo Fuck, Kill, Marry, to je jedno, jak se to předložíte nebo se to poskládáte. A vím, že zase někdo nezatagoval a já už jsem to říkal, že takový tagy nebudu dál tagovat, ani nebudu řešit to, kdo mě zatagoval nebo ne. A budu to dělat takhle tak jako pro sebe, takový tag, abych vám ukázal, co bych, koho a tak dále. Je to jedno, jak vidíte, tady mám papírky s jménama youtuberů a youtuberek. A budu hlasovat vždycky tři a tak se můžeme na to vrhnout, takže první tu máme Premiho. Pak tu je Martin Rotab, řečeno naprosto retardovaný. Poslední, třetí, Vidrail. Zabil Martina Rotu, či se omlouvám. Vzal bych si Premiho, Vidrailem bych se vyspal. Jdem znovu, JD, konečně holka. Selassie a Terry Blitzen. Takže Terry Blitzen bych ošukal, Selassieho bych zabil, JD bych si vzal. Jdem znovu, Proxy, Gogo, The Hailey. Takže bych zabil The Hailey, Proxyho bych ošukal a Gogo bych si vzal. Jdem znovu, Filmlara, Matuša, Hogi. Ošukal bych Filmlara. Matuša bych si vzal a Hokio bych zabil. Tém znovu, Smusa, Evilblender a Nayfake. Asi bych zabil Nayfakea, vzal bych si Smusu a ošukal bych Evilblender. Sorry kluci, tém znovu, Steak, Peťan, TV Twix. Takže TV Twix bych zabil, Peťana bych si vzal a Steaka bych ošukal. Takže jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, komentář, popřítě odběr. A já se vám budu loučit a uvidíme se u dalšího dílu. Zatím.